Čau, já vítám u dalšího dalí. Dneska tady máme Bravo Star společně s Pandou RS. Čau. Čau. A mluv trošku nahlas, jo? Jo. Protože lidi Panda RS my voláme spolu přes telefon, takže nevím, jestli ho uslyšíte, když ho neuslyšíte, tak to nevadí. A ještě před začátkem videa vám chci říct, že vlastně moje studio se mění, takže dneska uvidíte určitě, možná ale už večer, třeba tak o 9, o 8, uvidíte určitě, možná i o 10, já nevím, kdy to vyjde. Ale dneska určitě uvidíte moje studio přeměnu, a teda budu si pořizovat i mikrofon, který mají youtubeři, to víš, Pando? Jo, už jo. Jo, jasně, jak jsem ti to říkal, protože nám se pokazalo nahrávání, takže to točíme znovu. Dali jsme si rozehřívačku, že jo? Tam jsme vyhráli. Měli jsme 13 powerupů, mám pocit. Teď máme 3 ze začátku, což je nic moc. Měli bychom mít tak ze začátku podle mě 10, což jsme už několikrát měli. Beru si to pitíčko. Ne, tak se ho nikdo vzal, hele. A já umřu asi, pomož mě. Já umřu asi. Pozor! Ne, pomoc, já umřu! Umřu! Ne, mám 5 životů, 5 HP, to už se nedalo, ne, Pando, teď mám minus 2 pohárky, tak to se nám úplně nepovedlo, zkusíme to znovu, takže se nám to povede, já se dám asi El Prima, hele, protože on je dobrý, já s ním vždycky vyhrávám, takže dáme si El Prima. A pak si dáme zase toho Karla. Takže teď to snad vyhráme, jo? Jo, to vyhráme. Proč? Pando, víš, co teď... Ty asi neslyšíš ty rany, že jo? Můj tačka bubnuje na bubny, lidi. To snad není možný, já nemůžu v klidu natáčet. Já ty natáčím zrovna v jiné místnosti, ale on, můj tačka bubnuje na bubny a to jde slyšet. Ve videu nevím, jestli to bude slyšet, ale já to slyším strašně. Tak Ondro, to bys nechtěl, že jo? Do pitlík. A já umřu. Já mám El Prima, já si myslím, že mám na dálku postavu. Hele, ale nechci být poslední zase. Takže to nějak dáme, hele. Pomoc! Pomoc! El Primo, pomoc! Jsi tu jak frajer, nazdar. Aby utěk, ti to jasný, že jo? Ne, co jsi to udělal? Pando! Nevezmu si pitíčko. Ne, pomoc! Ne! Tuším úplně nejdel, no. Ne, minus 2 pohárky, co to je toto? Zkusíme to naposledy, teď už to musíme vyhrát, je ti to jasný? Jo. Teď už to snad dáme. Já si asi to Prima nebudu dávat, protože já potřebuji prostě na dálku. Takže já sám zase to Karla. Nebo počkat, nemám si dát toho Kolta. OK. S ním to dáme, s tím to umím, on je strašně na dálku, takže jdeme. A pak dáme nějakou další minihru. Takže jdeme na to. Hej, teď už tohle musíme vyhrát, protože je to trapný furt, jak prohráváme, že jo? To je trapný, jak prohráváme, musíme to vyhrát. Je, dobrý. Jo, teďka se budeme snažit. Hele, ty Pando, tady jsou bedny. Rychle, tady je El Primo. Pomoc! Dobrý, už mám životy, ale... Tady je někdo. Umřeš, kámo, typku, nebo co to je? Ty krása, mám málo HP.
Já mám 57 HP, umřu. Umřel jsem. To dáš snad. Pando, pozor, pozor. Běž se schovat. Nebo to dáš? Dáš, pohodě. Ty krása, ty máš power upu. No, co? Jo, to je. To jsme rychle vyhráli, teta. Teda. Jo. Rychle jsme vyhráli. Dáme teda další minihru. Já si bedu zase do Karla. Tak. Otevřu si Bravo Box. No, nic moc, ale. To je na prd, toto. A dáme Bravo Bally. Na to si já dám. Počkat, já si taky dám jinýho. Já si dám toho El Prima. S El Primem to totiž jde. Jinak to pak nejde, no. Tak, to dáme, ne? Já vezmu míč, jo? Můžu vzít míč? Jo, vezmu, ale neumřu. Jo, neumřu, neboj. To je hlavní věc. Ale taky mě krý, Pando. Pando, krý mě. Prosím, já chci, jak go. Nebudeš, a nejde ho tam. Jak jo? To musí být trošku napínaj, to tam nemůžu jen tak střelit. Prostě to, jsem to tam musel dovíct. Beru zase míč, jo? Taktika je jasná. Ale ne, oni ho mají. Pozor! Ne, on to sebral. Umřeš, kámo. Nebo ne, on to dá. Já jdu s ním, ale. Takže dej mi to, kámo. Kámo, umře, kdy to říkám. Pro boha. Já umřu taky. Tak to je hodně blbý, že jo? Jo. Já ti pomůžu, pomůžu ti. Ne, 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 ne. Víš proč? Dobrý. Má nějaký kámoš můj. Bum. No tak máme jednoho góla, hele. Ale je to 1-1, to beru. Beru míč, Pando, beru míč. Ne! Ale nahrálo týpkovi našemu. Co? Tak tohle jsme nedali, ne. Minus 3 polárky, tak to si děláte srandu, ne? S tím El Primem to nejde, hele. Snad to dáme teď. Dej, nech mě ten míč, jo? OK. Ne, jsou takový... Máme góla, hele, asi. Máme góla. To nemáme, dobře ty. Ale máme, hele, asi. To nedáme, hele, toto. Ale mě to krý... To, co jsem udělal? Ach jo. Hej, počkej, proč má protivník náš? Se mi nelíbí. To... Máme góla. To už nedáme. Nee. Počkej, co? Ty, dobře ty. A dej tam toho góla, já tě uchránit. Nebo dej mi ten míč, hele, dej mi ten míč. Tady. Dej mi ho. A krý mě. Já půjdu zase po bok. Krý mě. Krý mě. Ne, já jsem se zasekl. Ne. A máme góla, hele, máme góla, to nemusíš. No, máme góla. Ale to byla taková škoda, já jsem se tam sekl o něco. Asi o krabici, nebo co to bylo. Minus 2 pohárky, to si děláte srandu. Dobře, Bravo Bally už dávat nebudu. Zkusíme tohle. To nám šlo. Jo? Já to moc ani neznám, takže to zkusím, ať je sranda. Jo, tak já si dám nějakou postojičku dobrou. Dobře, dobře. Jo, El Prima, jo, dobře, okej. Okay. Aby jsme to vyhráli. Dobře.
Tak jdeme na to, hele. To snad dáme, hele. To není zase, jako, je to těžký, ale ne zase tak moc. Vem tu matičku, hele, vem tu matičku. Mamínku vem, mami. Mami, přineseš mi kakao? Hlavně musíš brát šrouby. Já vím. Mami, přineseš mi kakao? K snídaní, dobrý den. O tak ty mě nebudeš zabíjet. Mami, pomoc, oni mě zabili. Mami, dobrý. O, máme tři, hele. Běž to tam odezdat. Běž. Joj, běž a chrát. Joj, mám do RS. Dobrý. Ty krásu, my máme 9, to jak? 10. To dotačák, bum. No, jak jsem ho nezabil? Teď jsem ho měl zabít. A máme 12 matiček, volím 3, ale je to v pohodě. 13, hele. Jak to, že máme 2? Protože už, tam, už máme robota. Aha. Který to rozbije 100%. No, v pohodě. Ne, on to nerozbil, ale jako, pojď to rozbít, prosím tě. Já to rozbiju. No, tak jsme to, pojď to rozbít, prosím tě, běž to rozbít. Dobře ty. Tak to na konci vydá dobrá výhra. No. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, jestli ne, tak dejte dislike. A pokud jste na tom kanálu nový, tak určitě zanechte odběr, like, sdílení a napište mi hezký komentář. Já se budu těšit u nového videa, tak zatím čau. Čau.